Arriba!
Takže dej ten trestná kratší. Okay.
Vai,
Dobře, Tomáš! No, Tomáš,
Tomáš, nevytahuj, nevytahuj! Proti, proti už! Ruka volná tady! Proti už, Pojď, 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 p
Tomáši, rozjít to! Už! Jej to tady, tam! Zaobram to, hoď! Dubi! Postupte tam k Leošovi, je tam sám na něj! Hej! Koří, zajistí ho! Ty vole, na pak! Na metru, vole! Pojď, Tomáše! Dej mu to! Doba! Ale vůbec nemá jako golma, nemá to nebo může nic. Ale co se kopne z ruky dánech, tak ten volen. Tomáši, tady máš. Dobrá, myslím. Jedu, pojď a už to udržíme. Počkej, Lukáš tam jde pro něj. Tam je balón. Tam je. Vendo, máš tam balón. Michale, ty vole. Dostupte je! Ještě může! Dávej! Pojď už do toho! Souboj nějaký, kde jsme? Pojďte, pojďte vás! Pojďte rychlej! Zatej Košitice! Maši, máte tady naše! Za bránou.
tamhle, ne? Ne, tamhle, v rohu. To je zamčená. Ne, tam. On nádrží, to je zamčená. Ne, tam. Za nádrží tamhle. Aldo! Tomáši, to nemusíš pokryt tam. Dobře. Hey! Oh, she left.
zlepšíme to! Jedem, jedem! Košetice do toho! Tomáši, pojďte tady na stranu. Pojďte dopředu. Dobrá, dobrá, Tomáše. On to nekopne, to už tam Prostředek, hej! Co je tady? Tomáši, Tomáši, vytahni to! Tomáš, Marek, pojď ven! Na půl kudí! Thank you.
Zara, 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 Z
taky tu knižku, až to mě dá do vápna. Zamakáme do půlky, kluci, jedem! Musíme dát góla! Kájdu! Jemu to tam, ne, tak? Naturális první pejs, vole.
Tomáše, odmýšlat k tomu týče. A tady vole skoři s Tomášem mají prostě Thank you.
Come on.
už, pojďte už sem! Thank you.
se vykoukáme, vole. Tomáši, vyměň se s Kurďasem. Jo! Tomáši, vyměň se s Kurďasem. Tomáši, hraj to víc zezadu. Lukáše, nejdu dopředu, hraj to zezadu víc. Pojďte, jdeme, ještě jde! Pojď sobou!
Tady máš. Sokol!
Stříháme! Tak my tady zvem dvě minuty a teď tady... Tak tady zveme dvě minuty a... Slyším, tam je tam úplně ne, když si nás vyšší, ne. Tak tady tohle. Jste udělal jeden kiks a... 12 a... Zavinil. Na poslední chvíli, jo? Michale, co jsem ti říkal? Perfect.
Pavle, Vladě, tady máš hráče. Pavle, dám tu šestku, šestku. Thank you.
jde. Dvě minuty, partima!
ty vole tady, já vždycky vyhrál hlavu lepší. No, vždycky to nebylo, vždycky, ale většinou. To by ten nápoj chtěl říct, on by dál dělal. Já jsem si myslel,